Strana 11, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, prohlížím si příklady, které máme počítat, a vidím vlastně stejná čísla, ale jednou se závorkami a jednou bez závork. Takže pozor, ty závorky musím nějak zvládnout. Tak, tady závorka není, co má přednost, násobení nebo sčítání. Násobení, takže 90x4, to je jako 9x4, 36, ale tady je 0, 36 desítek plus 6, takže to se rovná 366. Tady závorka je, takže 90 krát a závorku musím nejdřív vypočítat, to je 10. 90 krát 10, když násobím desítkou, připisuj k násobenému číslu 0, rovná se 900. Ještě si ukážeme na dělení, takže 630 děleno závorka, takže to musím obsát. Děleno závorka je 7, tak a jak tohle to? Nejdřív bez 0, 63, děleno 7 rovná se 9 a 0 k tomu rovná se 90. Tak a tady závorka není, takže dělení má přednost. Aha, takže 630 děleno 9, 63 děleno 9 to je 7, 0 a k tomu 70 minus 2 rovná se 68. Tak to je Ukázky, tady dva příklady, zkuste sami na papír. Za chvíli ukážeme výsledek. Tak máme vypočítáno. Dobře, takže se podíváme na řešení, zkontrolujeme tohleto a tady se podíváme, jak jsme to počítali. Takže tady mělo dělení přednost, 300 děleno třema, 3 děleno třema je 1, 2 nuly k tomu, 300 plus 100, 400 tady jsme počítali závorku na před, takže 600 děleno 3, 6 děleno 3 je 2 a 2 nuly k tomu 200. Tak to byla první ukázka, teďka něco úplně sami, takže přerušte si video, dejte si tam pauzu a dopočítejte a za chvíli vám ukážu řešení. máme vypočítáno, tak se na to řešení podíváme, jak jsme tedy počítali. Násobení mělo přednost, takže 8x7, 56, 0 k tomu 560 plus 2580. Závorka měla přednost 8x9, 0 k tomu 720. Závorka měla přednost 8, takže 72 děleno 8 je rovná se 9, 0 k tomu 90. 720 děleno 9, protože dělení mělo přednost, rovná se 80 minus 1, 79. Takže jsme si to ještě propočítali, kdyby náhodou jste někde měli chybu a nevěděli jste na co. Jak jste k ní přišli? Tak rozumíme, já si myslím, že kdo už tohle to vypočítal? Dobře, tak už teda počítat za závorkami umí.